Tak je ráno, Eve jde podporovat svůj donutový problém. A je dobré ráno, Husky. Nevíš, kde je Segra? Kde je vlastně Segra? Joy, jsi doma? No by měla být v pokoji. No to je jedno, já se tam potom na ní podívám. Je dobré ráno, Angel. Dobré ráno. Hele, neviděla jsi Joy? Kam šla vůbec spát? Ne, já jsem celou dobu spala. Jak ji mám jako vidět, když jsem celou dobu spala do prkýka morady. Počkej, já se podívám do pokoje, jestli není v pokoji. Protože jsme si domlouvali, že bude spát u mě a ráno ani teď tu není, tak jako kde může jinde bejt. Hele, já se podívám ještě nahoru, protože je možno, že tam je, že jo. Ne, já chtěla jsem se sednout. Angel, ona tu není. No. Ona tu není. Není v koupelně? Není v koupelně? Není v koupelně? Nevím. Počkej, pojď sem. Pojď, půjdeš spíkat, ty buď chudáčku. Co tady zase děláš? V koupelně není. A televize je zaplá. Počkat, co? Počkat, já se podívám. Tady máme. No oni dávali Grinche. Husky, že ty jsi zase koukal na Grinche. Má z toho přece noční můry jako. Husky. Takže já Napsala ti třeba zprávu kde, nebo tak? nevím, hele, tady mám mobil. Ona šla prý... Co? K Alexovi domů. Dobrá. Já jí na to radši odpovídat nebudu, já ten mobil dám sem do šuplíku a už ten mobil snad nechci vidět. No. Fuj, já začínám být. Jak jsem říkala, že se podívám tam, co je teď v Nového ve městě, já jsem tam nakonec nedošla, tak co takhle se tam teď podívat společně? Jo, já si teď jenom říkám, kde jsou. Snou? Nespí? Husky, že... Já mám teď podezření. Snou se dívala na Grinche a teď se bojí, takže se někam schovala. Snou! Odkud jsi vylezla? Ty jsi byla... Ona byla asi tady zašítlý. Asi se schovávala před Grinchem. Neboj se, Grinch sem nepřijde. Nepřijde. Ježiš. Ale tak já se asi obíknu, nasnídám se nějak rychle a potom půjdem, ne? Jo, já vím, že bych si... Zatím si podporuj ten tvůj... Ne, tentokrát si vezmu pizzu. Tak jo. Husky, sedni si radši ty mi za chvilku zdrhneš, já už to vidím. Já ho vidím, on normálně bude tak vystrašený, že to... Jo, hele, já vezmu ze zhora tašku a zabalím nám nějakou vodu z lednice, jo? Já jí mám vlastně jo, já jsem ještě tašku, kam si dám peněženku a tak, jo? Jo, kdyby tam náhodou bylo něco na koupení, jo? Ta taška je tady. Tak mám batoh, tady můžu vzít tu tašku, tak jo, je to. Angel, už mám tašku, já nám zabalím nějakou tu vodu. Jak jsem říkala, dám nám něco na cestu, protože nevím, jak dlouho bude trvat cesta tam a zpátky. A nebyly náhodou tady Husky a Snow? Oni zmizeli? Oni tady nejsou! Promiň, já zapomněla, že se převlíkáš. Čekaj, já se podívám do koupelny. No, tady v ručinkách. Tady v
tady taky nejsou. Tak jako kde jsou? Ne. Počkat. Že by husky... A husky do skladu nechodí, takže tam by neměl být. Chodí ti Snow do skladu? Ne. No. Husky se skladu bojí, to je jediný, co vím. Ale... Já vím, kam chodí možná. Jestli skočili z toho nejvyššího okna, no tak to je blbý. Tady. Tak Snow tu byla. Snow! Ale husky to není, no. No, tak. Ale není za stromečkem, já ho taky jenom už nesla za stromečkem. Já nevím, hele. Ale vy se podíváte, ještě dám rychle Snow, když tak nejst a napít. Ne, tam není. A pod stromečkem taky není. Není v mém pokoji. A jak by se za takovou chvilku, já vzala jenom tašku, trvalo mi to 5 vteřin, jak by se za 5 vteřin rozeběhli, dostali se tam a já to nechápu, to je. Já vezmu teda nějakou tu vodu. Vem tu vodu a když tak ještě donuty, ne? Nebo pizzu, mě to jedno. Hele, takhle, udělám každý donut a zabalím 1 pizzu, nebo 2, což jako, aby jsme každá měli jednu. Jo, tak jo. Tak. Ale zvířat asi tady necháme Snow i huskyho, jo? Jo. Počkej, ta pizza je hotová, tak zabalím to do té tašky. Snow, tady budeš. Kdyby náhodou přišel husky, řekni mu, ať bude v klidu. Počkat, nedávaj dneska. Snad nedávaj dneska, Grinche, já to tam nevidím. Tam je kousek odstřihlej. Hele, tak pojď. Ty parkuješ Ty máš nový. Angel, ty mám. Kolik tě stálo? 900. $900? Ano. Jsou to tvoje peníze. Jo, jsou. Který jsem si já vydělala v pizzerii. Jasně, v pohodě, v klidu. Počkat. Protože ty nemáš auto, takže. Hele, asi jsme se měli nejprv podívat do schránky, ale to je jedno. Hele, tam je cedule nějakýho vlaku, tak asi jedeme doleva. Vidíš tu ceduli? Tady, nevedle nás. A tady je další. Jo. To je vlak. Tak asi tady někde zaparkuj a opatrně, jo? Tak vystup, já tady někde zaparkuju. Tak jo, já jdu mezi tím čekat. Tady. A tak pojďme. Už je po jízdě o vlaku, tak to je zajímavý. Ve vlaku bylo super, co? Jo. To je krásný. Ale je to všechno moc drahý, mě se to nelíbí, když já na to nemám peníze, na tyhle ty věci. No já taky ani tyhle moc nechci kupovat, protože tady Snow, to už má tolik. Tady jsou, to mi chceš říct, že my si můžeme koupit zvířata, ne, opovaž se, stačí nám husky a Snow. Hele, tady je nějaký ale další auto, to by se hodilo tobě. Hele, tady je kočárek, tak jako ten by se nám možná hodil, ale spíš pro 2. Tady je nějaká zbraň, bych to. Počkat, tady ještě něco je vlastně, pojď sem. To je balicí papír.
No tak ten můžeme koupit potom, ale teď ne, já teď na to nemám moc peněz, jakože. No, dobrý, pojď. Jo. Pojď, hele, sem. Tady je nějaký To je hezký. Jo. Hele, tenhle roztomilý tučňáček. To je dobrá motorka. To by se mi hodilo, nebo tobě spíš. Hele, já vždycky uvažovala dělat řidičák na nějakou takovouhle motorku. Asi vezmu s sebou huskyho. Nebo si pořídím dítě. Tady je stánek s horkou čokoládou. Počkej, Aha, já jsem tě chtěla obsloužit, takže... Počkej, on tam nikdo není, takže my si nemůžeme koupit horkou čokoládu. To je no, hele, tady ještě nic není. Přijde to i za dny. Aha, hele, tady jsou nějaký roztomilí králíčci. Uzi si a oni jsou asi zavřený v tomhle boxu, super. Chudáčkové. Jo, no. Ale tady je ještě něco, nějaký křidílka. Jo, ty jsem viděla. A tady... hele, podívej, co jsem si všimla. Tady je nějaký meč skrytý, který si můžeš vzít. Tady. Angel, tady za tebou. Tady. Tady je meč. O tom jsem reálně nevěděla. Ale stojí 850. Já teď u sebe nemám žádný dolary. Hele, tamhle ještě něco je, tak se tam pojď podívat. Rychle, asi, spíš. Hele. Hele, to jsou asi minihry takový. Asi jo, tak pojď sem, tady to za chvilku začíná. Zajímalo by mě, co se tady bude dělat. Jestli chci ještě... Já mám takový pocit, že musíme zachvátit mít jakoby zvíře, víš ne? Jo. Ale 2, 1, 0. Jo. Já jsem mamut. Já nevidím. Já si pořídím brejle, protože já v poslední době blbě vidím, takže si... Proč mě ten tučák? Já si asi pořídím brejle. Ty už je máš, takže... Počkej, ty si chceš pořídit další brejle? Brejle na brejle? Ne, kontaktní čočky. Aha. S brejlema? Maria, ty nechápeš kontaktní čočky, nebo co? Hele, někdy chápu, někdy nechápu. Teď pojď zachránit ty zvířata. No ty vyhraješ. No jak se vyhraje? No, tím, že uvolníš. Fakt? Ty už tu byla? Ne, ale myslím si to tak, protože se to tak jmenuje. Ta hra. Aha. Hele, tak asi si tady postojíme a počkáme na tu... Pagu mám Budu, nebo Mikinu spíš na... Jo, tak děkuju. Tak to za chvilku začne, Angel. Jo. Jo. Už se těším, až to... Já se těším, protože ono je to nějaká Santa minigame. Santa's Workshop minigame, jakože Santova dílna minigame. A kam jdeme? Ta babka, co mě převlíká a za mě hraje, tak ta už tu hrála. Jedno. Ale bys si na tvoji stranu.
Kolik už si to odvezla dárků? Mně to říká 12. 8. Já mám nějakou zlatou blbost. Ale 13 jsem jich už odvezla. A 24. 16. 29. 19. Jsem to... Ale hotovo, já jsem doporučila 19 dárků. Já o 10 víc. Nevadí. To není fér, ty seš rychlejší. Tak promiň. Tak pojďme domů. Jo. Už jsme si tady. Na co se chceš ještě podívat? Já nevím. Ale vypadalo zajímavě to kluziště, že bychom se sklouzli. Ono ti to zázračně dá brusle. Hele, já se sice nejdám race, ale pozbírám tady ty perníčky. Si je vezmeme na doma. A tě můžeme potom... Jau! Já už jsem dlouho nebruslila. Ale já brusila minulý týden. Já naposledy bruslila na základce a od té doby už jsem nebruslila. Naposledy v 7. Ježišimarja. Protože já jsem měla potom strašný problém bruslit. Tak koukej, co máš za trik. Jsem tabletek perníček. Nezapomeň je všechny vzít domů, necháme si je doma a sníme je. Jo, vím. Ježišmarja, můj hlas se mění strašně, to nesnáším. Co někdy stává? Jo, stává se to v zimě jenom u mě. Aha. Jejde. Jsi v pohodě? Jo? Já vím, že ti srazil tučňák. Já vím, a potom ještě na mě řvou. Tak já jsem dobruslila. Počkej, na druhou stranu. Pojď. Nezapadl jsem sníh. Ne, naštěstí byly zavřený dveře a tak, takže dobrý. Ahoj, Santo. Nekritizuj mě. Nekritizuj mě. Domů nebo kam? Domů, já zdravila jenom Santu. Jo. Nekritizuj mě, protože jsem skoro do něho narazila teď. No. Budu v klidu. Já nic neřekla. Prostě. Hele, počkej, on nepsal, počkej. On psal tomu, že... Kdo psal? Tom, Dan a i Joy psali, všichni tři psali a psal i Alex. Píše mi neznámý ještě číslo. Hele, Alex říkal, že Joy se vrátí zítra. Joy říká to samý, že se vrátí zítra. Tom a Dan říkají co?
Že Tom ti posílá pusinky a že tě miluje. A Dan posílá to samý, akorát, že mě. A počkej, mě ještě psalo neznámý číslo. Ale počkej, kamarády, není to ta divná obslužníkyně z pizzerie, ne? Netuším, já nemám na ní číslo, ale píše se tu, že Candy se zlepšila a je na cestě. Co to sakra je? Proč by mi... Co? Ne, ale tam se píše, že se zlepšila. Počkej. That doesn't make any sense. Kam. Ne, ale počkej. Zlepšila? Počkej, já ti ukážu to číslo. Podívej na to číslo. Ale prdele. Kdo to je? Jinak zamykám. Počkat. To mi chceš říct, že ona kuje pikla. Dle mého názoru, protože... Zavři všechny okna. Neposlouchej, proč by to říkala, že Candy přijde a jako takhle. Nemáš jí nikdy věřit, protože nikdy nevíš, co se stane. Co se doopravdy stane? Kvůli tomu teď zavírám všechny okna. Ale co když se doopravdy ta Candy změnila? Je to jedno. Víš co, já radši tady počkám a to. Počkej si tady, hlídej spíš. No, já tady hlídám, když přijde, tak možná odpovím. Hele, už tu je, tak já odemknu. Ne! Ty vemeš snou a hasko a půjdeš nahoru do tvýho pokoje. Už je odemčeno, pardon. Ahoj. Ahoj, Candy. Ahoj, holky, jak se máte? No. Jak se máme, Angel? Divně. Zajímavě, protože nám někdo napsal, že za náma jdeš a že jsi polepšila, je to pravda? Jo, ano, polepšila, byla jsem už u terapeutky a jsem už nějak v pohodě. Doufejme, snad. Jo, takže nemáš žádný sklony nás zabít nebo takhle, ale teď buď upřímná. Ne, nemám. Já nemám. Nemůžu si tady s váma dát čaj, holky. Fakt je mi líto, co jsme spolu zažili. Fialkovej nebo zelenej? Jasmínovej? Myslím, tak že máte... jasmínovej, já mu říkám fialková. Dobrý, vy si sedněte, já ho donesu. Pojď si sednout, prosím tě. Já vím, že ze začátku jsem tě nebrala, ale teď prostě začínám věřit, že jsi normální. Záhadně. Prostě. Ne, Angel, nemůžeš se do ní zabalovat, ne, budeš mít Toma. Dobrý. A co jsi to říkala? Já tě slyšela. Děkuju, holky. Tak co teď děláte, jak jde život? Jinak... Jo, počkat, nebyla jsi tu předevčírem. Ona se nám tu vlastně vloupala... Že jsi nám vloupala do okna. Já to nebyla, já jsem předevčírem byla u terapeutky ještě. No asi nebyla, přísaháš. Kdo se nám vloupal do okna? Tak počkat. Ale ségra tu osobu zmlátila. Ty máš ségru? Jo, dvojče, to je na dlouhý povídání, teď je na rande s Alexem, ale to přeskočíme. Ano. Úplně. Ne, mě jenom překvapuje, že se změnila, už vypadáš úplně jinak. Naposledy, když jsem tě viděla, tak jsi mě unesla. Jo. To je pravda. Jako za takovou chvilku se změnit, to je prostě něco neuvěřitelného. Jo, já se tomu taky divím, ale... Já se divím vůbec, že tady sedíme v klídku, že se jdeme. Jo, jako kde máme věci.
ty už jsou na cestě, měli by vám přijít tak zítra, všechen zbytek. Jsem se rozhodla, že vám to vrátím, protože jako nechci, abyste byli na mě furt naštvaný. Tak to je super, děkujeme, doufám, že nám vrátíš úplně všechno. Ano. A jako, proč jsi taková byla? No, to se těžko povídá. Dobrý, já to nepotřebuji vědět. Dobře, nemusíš to říkat, jestli nechceš. A jinak jako něco v nového v životě, kromě toho, že jsi zmínila úplně vlasy. No, vlastně ani ne. Furt to samé. Ale mám v poslední době divný pocit. Jaký pocit? Jo, to by mě taky zajímalo, jaký pocit. No, mám pocit, že mě někdo sleduje. Ale jako fakt, jako by někdo teď na nás všechny tři... Není to ta, co se mnou pracuje? Já nevím, já nikdy nikoho neviděla, ale prostě mám divný pocit, že mě někdo sleduje. Jo, takže kvůli tomu jsi šla za náma? No, tak jako myslela jsem, že mi pomůžete, když jste to. Já jsem jenom kontrolovala v okno, jestli jakože tam nikdo tam není, takže nevím. A mám prostě taky divný pocit, že se v blízké době něco stane. Jo. Ok. Hele, ale kdo si k nám teda předevčírem vloupal a my jsme museli platit skláře? Nebo okénníka. Nevím, jak to mám vědět, já byla asi v pokoji, nebo tak. Ne, ale když to... Ne, to okno se rozbilo, když jsme byli tady na chodbě a Segra tu osobu potom zmátila. Ona je jediná, kterou tu osobu viděla. Ale měla stejný... Poč, ale ta osoba měla stejný kroky jako Candy. Ale já to ne... Jo, co je? Nebylo to třeba, že se ti to zdálo? Ne, vždyť jsem ti to říkala. Že je tu Candy, jsem ti říkala, počkej. Husky. Proč to máte zaplýho Grinche? Okamžitě to vypnu. No, jako to ti nemůžu ani nechat 1 sekundu s Huskem. Já si myslím, že od Huského musíš dát co nejdál. No. Spíš takhle. Hele, sice jsme krátko pokecali, ale jako už je... Kolik je hodin? Už je docela pozdě. Je tak 10 večer. Hele, klidně běž spát s Huskem. Já už asi půjdu spát. Ty si tady zatím pokecáš s Candy? Jo. Nezapomeňte, že slyším všechno, takže Enžo, pozor. I předtím jsem slyšela, co jsi řekla. Tak čau. Ještě něco, když tak nechceš tady přestat, nebo tak? Ne, asi ne. Já sice teď bydlím na ubytovně, protože nemám moc peněz, takže bydlím na ubytovně, ale já se projdu, ono je to tady odsaď kousek, tak jsem vás chtěla jenom navštívit. Nevadí? Jo, dobrý. Já už tak kdyby něco tak, přijď. Jasně, tak ahoj. Ahoj.